Zbírat se dá cokoliv. Vláčky, autíčka, případně turistické známky a mnohé další. Třeba brouci a motýly. No a těch bude dnes doslova plné Studio B. Mým dnešním hostem je totiž entomolog z Bohumína, pan Jan Krnáč. Dobrý den, vítejte u nás. Dobrý den. A co dělá takový entomolog, amatér jako vy, pane Krnáči? Takový entomolog amatér vlastně sbírá motýly, pochopitelně. Ale jak jsem, sbírat člověk může v životě všechno, jak se říkal, známky nebo autíčka, no já jsem se zaměřil na motýly, protože jak jsem byl 12 let ještě na základní škole, tak mě tam navštívil pan učitel Čermák, který mě do toho zasvětil a v podstatě mě tím úplně natchnul. Co vás na motýlech a broucích případně zaujalo nejvíce? Proč jste u toho zůstal? Protože také jste s tím mohl v mládí rovnou seknout. No, tak pochopitelně je to taková určitá uh, spojitost s přírodou, že člověk sbírá něco, kde vlastně chodí do přírody, poznává tu přírodu, poznává vlastně i život té přírody před prostřednictvím vlastně těch motýlů a později vlastně chovem těch motýlů. Entomolog, amatér pouze sbírá motýly anebo také chove? Tak není to jenom o těch sběrích, ale je to i vlastně o chovech, protože když jdete do přírody, tak nejenom, že chytáte motýly, ale nacházíte housenky, vajíčka, no a pochopitelně to přinášíte domů, no a musíte to, no snažíte se nějak tyhle věci odchovat, že no, tak potom pokračujete v těch chovech. Jak takový odchov motýla doma, v domácím prostředí, nevím, jestli v rodinném domku nebo v bytě vlastně vypadá? tak není to nic jednoduchého, pochopitelně, protože já jsem někdy choval až tisíce motýlů domů, měl jsem tomu většinu jednu místnost v, v, panelákovém bytě a chovat se to v zavařeně v slovích sklenicích nebo v tak speciálních housenicích. Chovat můžeme od housenky nebo přímo, od, nebo přímo z vajíčka, můžeme mít i vykladenou samičku, kde vlastně, klademe, kde vlastně chováme z těch vykladených vajíček do spělece. To se musí také krmit, takový motýl, když, když se líhne? Tak motýl se krmit nemusí, ale musí krmit ty housenky, že ano. Každá housenka vyžaduje nějakou speciální stravu, ne všechny housenky jí vlastně stej, stej, stejné listy nebo stejnou potravu. A je třeba to denně sbírat a ty housenky a houseníky vlastně čistit, aby tam nebyla špína, protože potom mohly být nákazy a nemoci. Vy jste říkal, že jste měl v jednu chvíli několik stovek, až tisíc kusů motýlů doma v tom panelákovém bytě. Kolik času vám zabralo, než jste je všechny tu drobotinu nakrmil? No, tak to máte asi jako když někdo chová akvarijní rybičky. Zná, přijdete domů a dvě až tři hodiny čistíte huseníky, potom hodinu, dvě připravujete stravu, no tak denně tak tři hodiny průměrně to zabíralo času. Jaké druhy jste třeba choval a podařilo se vám odchovat? Tak začínal jsem chovem nočních motýlů a to byl Martináš Hrušňový, náš největší motýl v naší republice, který žije a postupně jsem potom přecházel na ohniváčky a na modrásky a postupně i noční motýly. Takový speciální chov, který jsem měl, který jsem nějakým způsobem si vyvinul, byl chov ohniváčka černočárného licené a dispar. Je to motýl, který se vyskytoval kdysi a dneska už i tady na Jižní Moravě, ale zasahli do našich oblastí. Já si jsem vždycky do studia B zvu osobnosti, kterým se podařilo něco mimořádného. Tak vám se podařilo odchovat nějaký mimořádný unikátní kousek? tak unikátní kousek. Jak jsem řekl, ten chov toho dispara byl pro mě pro počátku, jsem to jako kluk to se naučil chovat, byl poměrně unikátní v té době. Chov je jedna věc a to sbíratelství zase možná druhá z mého pohledu. Povězte mi, jaké největší perly jste třeba v minulosti měl, anebo aktuálně máte ve sbírce? Tak ono, co se týká nějaké speciální motily nebo vzácné motily, já to spíš beru tak, že co osobně sám si nachytám, to je pro mě hodně vzácné a kde si to nachytám. Protože dnešní doba je taková, že když člověk za peníze může koupit v podstatě všechno, jak se říká, ale když se vzpomenu na moje začátky, když jsem ještě lovil motily někdy v Kirgizii, v Tadžikistánu, tak to jsou pro mě nejzásnější kusy. Z těch období mám, jsem chytal třeba v živé přírodě pan Sejustanšaný kus nebo kolia z Ramanovi, a to jsou pro mě ty nejzásnější kusy, které v podstatě mám dneska ve sbírce. Takže vy jste jezdil do ciziny nikoli na dovolenou, ale za lovem. Tak, tak úplně to nebylo, ale navýšeně jsem si i některé doby, když jsem byl jenom na lově, ano. Jaké zajímavosti jste nám dnes přinesl ukázat do studia? Pochlupte se. Přinesel jsem ukázat právě ty moje první lovy. A to vlastně byl to je otakárek Feniklový, když jsem jako kluk na popud vlastně svého učitele jsem hledal, kde ten motýl se vyskytuje a vlastně poprvé jsem si uchytil našeho exotického motýla, který mě vlastně uchvátil a vlastně díky k němu jsem zůstal při tom lovu a chovu při tom sběratelství motýlu. A pak jsem přinesl ukázat vlastně ty zmíněné e, motýly z, z toho Kirkizie, to je ten párnáctý úst a Kolia Sramanovi. Já vím, že vy jste mi ukazoval svého času také motýla. Jehož snad kousky skřídel nebo nějaká složka skřídel se přidávala do amerických bankovek? Ano, to jsou takzvané morfa z Jižní Ameriky, jsou to motýly. E, Jejich křídla jsou krásně kovově leskle modrá a vlastně tento lesk vzniká, Interferenci světla v šupinkách na jejich křídlech a tyto šupinky se stíraly a dávaly se kdysi do amerických bankovek, aby vlastně byla jako ochrana proti padělat, padělání. Já bych řekl, že takový entomolog amatér, zapálený entomolog amatér, musí mít asi velké pochopení v rodině. Jak to bylo u vás? Tak zpočátku, než se manželka, tehdy ještě přítelkyně, s ním směřila, tak to nějakou dobu trvalo. Brala se mi na lovy, ukázala se mi odsledovaná, a pochopitelně to během života je to otázka kompromisu, že? Takže nějakým způsobem pochopení určitě z rodiny je. Takže manželce zpočátku housenky moc se nezamlouvaly. Moc ne, ale postupně si zvykla. <laughs> Vás motýly úplně zcela pohltili, protože vy jste společně se svým kolegou také napsal velmi praktickou knihu právě pro sběratele. Dali, jsme před deseti lety jako knižku dohromady pro začínající entomologii, spíš jako pro školáky a pro širokou veřejnost, aby se seznámili vlastně s chovem motýlu a s entomologií tak obecně. Tato knižka vlastně vypovídá o tom, jak začít s entomologií a jak začít s chovem motýlu. A to znamená, že jste, dejme tomu, těm dětem tam popsali, jak motýl eventuálně se líhne, co, jaké zázemí je k tomu zapotřebí. Co tam v té knižce je z pohledu těch praktických věcí? Je tam, jsou tam uvedeny vlastně veškeré záležitosti ohledně hledání motýlu, chovu motýlu, výskytu motýlu, jak si připravit i třeba entomologické pomůcky jako jsou krabice, napínadla, jak vlastně ty motýly skladovat, jak je... Preparovat. A tyhle vlastně veškeré takové potřebné praktické rady jsou tam uvedeny. Je to poměrně tlustá kniha. Kolik času vám zabralo její zpracování? Tak zpracování jako takové zabralo nějaký rok práce, ale jsou v ní vlastně nějakým způsobem dany dohromady 30 lety zkušenosti moje a kolega a, a kolegu entomologu převážně kolegy Milána Ruláka, který nejenže je vynikající entomolog, ale je taky ilustrátor malý, malíř, který vlastně podílel na ilustraci této knižky. Vy jste nám přinesl do studia ukázat několik svých exemplářů ze svých sbírek, ale co všechno se musí stát předtím, než motýl skončí v takové výstavní krabičce? Tak když motýla máte už chyceného, tak je třeba i vypreparovat. Preparace samotná spočívá v tom, že se motýl napíchne na špendlík a dá se do napínadla, kde se mu vyrovnají křídla pod celofán nebo nějakou průhlednou folii, které se uchytí špendlíky. Takhle uchycený motýl do podoby, aby byl pěkně vystavníku zvidět, se nechá uschnout dva až tři týdny a teprve poté se předává do sbírky. Vy jste se zmínil o preparaci, popsal jste její průběh. Dostal jste se třeba už vy sám někdy do konfliktu s ochránci přírody třeba? Tak ochrana přírody je v podstatě nedá se překročit tady tyto zákony, ano. Takže člověk chová nebo chytá motily, které vlastně zákon umožňuje, nebo je také možnost, že se podílíte na nějakých výzkumech nebo na nějakých sledováních lokalit a tam potom na základě povolení můžete mít odchyt. Je entomologie vašem povoláním, anebo je spíše zálibu a máte ještě nějaké civilní povolání? Tak entomologie jako taková není moje povolání, i když si jsem o tom silně uvažoval. A moje civilní povolání je v podstatě, já jsem hutník a vyrábím tady v drátovnách dráty v dráty. A dá se to skloubit, ten koníček z prací? Tak skloubit se to dá, i když to někdy velmi náročné, ale spíš to je druhé fáze, kdy třeba teď vyrábím dráty a ty drátu vyrábím dráty vyrábíme na ty motory špendlíky třeba. Takže vlastně spojíte příjemné s užitečným? I tak se to dá říct. <laughs> Ve které části roku máte jako sběratel nejvíce práce? Tak nejvíce práce jako sběratel pochopitelně to přes to letní období, to je někdy od března do září, kdy vlastně člověk jezdí na lovy jo, a chodí do lokály, kde vlastně sbírá ty motýly nebo housenky nebo vajíčka, no a také chová doma, že? Takže to, je, to zabírá nejvíce času, ale pochopitelně tak se to přímo nedá říct, protože zase v tom období od toho září do toho, do toho února jsou různé burzy, různé entomologické setkání a člověk preparuje, připravuje si krabice a chodí po těch výstavách, tak to zabírá taky spoustu času. Takže dá by se říct, že tato, tento koníček zabírá celoročně dostatek času. Kam chodíte třeba vy osobně nejvíce rád na lovy do přírody? Jsou taková místa u nás tady v Česku? Tak je to Jižní Morava, a potom tady do rád jezdím. A jak se vede třeba Bohumínsko v souvislosti s motýly a pro vás, pro sběratele? Tak tady jako okolo Bohumínska, nejsem tady dlouze nebydlím tady, tady jenom dva roky tady bydlím v Bohumíně, ale na první vycházek, který jsem tady měl okolí Odry, tak jsem vlastně zahledl poměrně velký výskyt otakárku Feniklového, což se mi jako z hlediska městské aglomerace zamlouvalo. A dále jsem tady na výskyt už změněného ohněvářka Černočáného, liceně Dispar, který ještě před 20 lety tady se nevyskytoval, ale vlastně důsledku oteplování se vlastně rozšířil až tady do těchto končin. Hraje podle vás roli tady v tomto i to, že máme tady meandry, což je přírodní památka? Je tady velký park, je tady spousta polí a lesů? Pro určité druhy motulů, jako jsou například ohněváři, určitě tady toto má velký vliv? Je podle vás sbíratelství koníček spíše skupinový, anebo tady se uplatní více solista? No, jak to tak pozoruju a znám své kolegy z to je to víceméně individuální koníček a individuální záliba. No. představte si, přijdete tři na lokalitu, najdete nějak, nějaký hmyz, nějakého motýla, který se vyskytuje jenom jeden, a kdo si ho potom. <laughs> to je pravda, potom vznikají přednice. <laughs> Vy jste v Bohumíně spolu založil takovou velkou výstavu brouků a motýlů. Povězte mi, jak moc velká je to výstava a jsou takové podobné někde u nás tady na Severní Moravě a ve Slesku? Tak tato výstava a setkání vlastně entomologů tady v Bohumíně, v městě, je svého druhu na Severní Moravě jedinečná. Neže by tato výstava byla v celé republice nějakým způsobem jevem, vždycky tyto výstavy se provádějí v Praze, v Pardubicích, v Napajelech třeba v Břeclavi, ale z hlediska Severní Moravy takový druh výstavy a toho charakteru se nikdy nepořádá. Takže díky vám se Bohumín stává jedním z velkých entomologických center v České republice? Tak může, může se stát, pochopitelně je to otázka času. Říká entomolog a spoluzakladatel výstavy v Bohumíně pan Jan Krnáč. Děkuji vám za rozhovor. Děkuji za pozvání. Na Hezký zbytek dne ze studia B přeje Lukáš Kaňa.